Jo? Pan Michal Mráček je sportovním ředitelem týmu SKC Tufo Prostějov, jedno z nejlepších týmů v našem současném silničním pelotonu. Ostatně na Biteši v první skupině bylo 6 závodníků. Co očekáváte od dnešního závodu? No tak Biteš nás vynesla poměrně vysoko v rámci hodnocení jak jednotlivců, tak týmu. Tak bychom určitě chtěli tohleto postavení udržet, ale lépe vylepšit, protože autor Virpul zde nebude v plné síle, mají 6 lidí ve Francii, tak se nám otvírá šance převzít vedení v týmech, možná v jednotlivcích, to bude určitě náš cíl. Kdo by měl být lídrem vašeho týmu? Tak předpokládám, že lídrem bude Tomáš Koudela, který na Biteši skončil na 3. místě, dneska dokonce poveze žlutý dres, protože závodníci Virpulu, jak jsem již říkal, zde na startu nebudou, tudíž mu připadne ta čest vést dres vedoucího závodníka, takže určitě Tomáš, ale taky budeme bránit dres nejlepšího mladíka, to znamená Martin Spudil, určitě bude mít úkoly, které k tomu budou směřovat. Takže přeju všechno nejlepší do dnešního závodu, samozřejmě hodně štěstí. No a co oba dva Poláci, já jsem teď se díval, že Teklinský byl včera velmi dobrý na kritériu. Vyzkoušeli jsme si minulý týden na závodech v Polsku rozjíždění spurtu, tak uvidíme, zda Adriánovi trať bude natolik sedět, aby vydržel až do toho spurtu, pak když na něj dojde a zkusili bychom zúročit to, co jsme natrénovali v minulém víkendu. A Vojta Pšolarský bude mít určitě úkoly typu nástupu a zachytávání úniku, tak abychom nechyběli v žádném z důležitých okamžiků. Děkuji. Já taky. Jo. Jirko, děkuji.